Kdo je tam? Kdo je tam? Slyšela na chodbě kroky. Zastavili se za mými dveřmi. Potom někdo stiskl kliku a když jsem se ptala, kdo to je, ozval se jenom smích. Pak jsem otevřela, ale na chodbě nikdo nebyl, jenom na rohožce jsem měla dohořívající svíčku. Když jsem ucítila dým, který vycházel z vašeho pokoje, šla jsem za ním. To ostatní už víte. Děkuju vám. Mám zavolat paní Fairfaxovou. Ne, nikoho nevolejte, jen nechte klidně spát, proč byste jim měla budit. Dojdu tedy pro Jana se ženou. Nikam nechoďte. Zůstaňte tady! Jestli je vám zima, tak si vezměte můj župan. Buďte tady jako myška, ať o vás nikdo neví. Budu se podívat. Podívám se podobně sám. Nesmíte hnout. Ani na krok. Už vím, jak se to stalo. Je to tak, jak jsem si myslel. A jak? Viděla jste někoho na chodbě? Já už si nespomínám, co jste mi říkala. Ne, nikoho. Jenom jsem slyšela ten smích. Slyšela jste ho už někdy předtím? Ano. Ale prý se tak směje Lada Půlová. Ano, já vím, tak já si teďka všechno musím rozmyslet. Prosím vás, abyste o tom s nikým nemluvila. A teď už běžte spát. Je pozdě, služebnictvo by vás mohlo vidět. Vstávají časně. Tak dobrou noc. Dobrou noc. Počkejte.
Vlastně jste mi zachránila život. Děkuju vám za to. A nejen za to. Je moc dobře, že jste tady. Ještě jednou vám za všechno děkuju, slečno Jehrová. No a teď už běžte. Dobrou noc. Dobrou noc.